Festival současného umění Jesnění už po čtvrté oživí Jeseník. Tradiční sousedsko-kulturní událost se uskuteční od 5. do 8. září. Akci, kterou pořádá spolek Sudetikus ve spolupráci s městem Jeseník, představuje jak tuzemskou, tak zahraniční scénu. Zavítají sem významné osobnosti, jako třeba sochař a publicista Pavel Korous nebo historička Bohumila Tinzová. Návštěvníci se mohou těšit na nabitý multižánrový program pro všechny věkové kategorie. Chybět nebudou ani komentované prohlídky městem.